Sami jste si o to řekli, tak jsem po týdnu opět zpátky s přehledem toho nejzajímavějšího za poslední týden. A navíc můžete odteď očekávat tohle video už každou neděli. Jen nezapomeňte, že podrobnější články s úplně všemi informacemi a obrázky najdete jako vždy vypsané dole v popisku videa. Dnes začnu tím, co zaujalo za celý týden nejvíc mě, i když to objektivně nemusí být úplně ta největší novinka. Video natáčím ale já, takže máte smůlu. A teď poslouchejte. Essential vyrobí možná nakonec přeci jen druhý telefon. Jeho patenty tento týden unikly na internet a má mít přední kamerku přímo pod displejem. O téhle technologii přece řada z vás pořád zpívá v komentářích. Tak je to tady. A to u společnosti, která má navíc tu nejlepší softwarovou podporu Androidu, hned vedle Google. Teď už jen, aby to zase něčím nepokazili. Pro řadu z vás budou ale asi zajímavější novinky ohledně Galaxy S10. Sice už více jak týden máme evropské ceny všech modelů, ale ani jsme pořádně neviděli, jak vlastně vypadá nejlevnější Galaxy S10 Lite. To se teď ale mění. Telefon se ukázal i v banánově žluté barvě, podobnost iPhone 10R čistě náhodná. A čtečka otisků na boku je nesmyslně vysoko. Jo, a už to není Lite, ale S10e. A pak jsou také zvěsti, že letos vyjde ještě Galaxy A90 s výjíždějící kamerkou, ale koho to zatím zajímá, že jo? Stejně jako letošní portfolio Samsungu se také Elonovi postupně dává dohromady raketa Starship. Minulý týden jsme ji viděli hezky na fotce a tentokrát jsme mohli být svědky prvního a také úspěšného testu jejího motoru, který nám přichystal i menší světelnou show. A pozor, výjimečně o testu nepsali zmatení Američani na Twitteru jako o UFO. Good job. Spoustu nových uniků má za sebou dále Sony. V celé své kráse prorazila na scénu svým obřím čelem Xperia XA3. Originální design bez brady, který jsem naposled viděl u Alcatelu, vypadá stále zajímavě. A nasadit se zde má stejně jako u XZ4 protáhlý CinemaWide display v poměru 21:9. A s tím souvisí i další zpráva. Nakonec přijde letos i vlajková Xperia s běžným displejem 18:9. Že bychom dostali na místo kompaktu letos prostě jen protáhlý telefon a ještě protáhlejší telefon? Hráče a fanoušky Nintendo mohou zase potěšit zvěsti o letošním vydání menší a levnější verze konzole Switch, která zažívá obrovský úspěch. Prodanými kusy už je skoro na úrovni legendárního Nintendo 64. No a na závěr sláva! Facebook konečně přidal do Messengeru mazání odeslaných zpráv pro všechny. Má to ale menší háčky, o kterých se dozvíte více dole v článku. Tak a teď, když mě omluvíte, mám ještě nějaké herní resty, které chci o víkendu zvládnout. Mimochodem, taky vás tak zklamalo demo očekávaného Anthem od BioWare? Chtěl jsem si jenom o víkendu zalítat jako Iron Man a namísto toho jsem celé dva dny koukal na Let's Play Load and Crash simulátoru. Let's Play. To bychom mohli někdy zkusit, ne? Možná?